Tak Tomáši, dobrý den. Jenom udělám takový rychlý ilustrační video, jak to asi vypadá tady. Jsou tady zbourané příčky, nakonec teda tady zůstanou, vlastně Adolf to chce, aby to bylo celý. Tady teda se vlastně muselo vyspravit ty stropy, stěny a tady se bude muset vlastně vyspravit komplet, což je jako docela náročný. Je to jako nahoře vlastně, se to musí rozebrat prostě asi do půlmetrový a doplnit to novýma parketama. Tady jak máme natahaný elektriku, natahaný topení mědi, všechno je to ve zdi, tady pod dveřma. Tohle to máme opravený, tady jsme museli vyrovnat příčku, protože tady dřív byly dveře do dalšího pokoje, to bylo odloupaný. Tady nevím, jestli vám říkal Adolf, tady nám spadnul ten strop, jak jsem říkal, že s tím budou problémy, že to tady je problematický, takže to jsme museli odbourat, udělat tam takový uchycení a teď už je to dobrý, teď už to čeká na štuk. No, tady je zase ta příčka pryč, tady jsou připravené zásuvky, elektrika natahaná, topení, tady už se začíná štukovat. Tohle až se vyštukuje, tak vlastně už jsou i okna pobroušený, takže pak se začnou natírat. Tady je jinak teďka vlastně ta chodba, ta je tady zbouraná, teďka akorát tamhle kolegovi vlídnul štuk do oka, tak si to tady jsou vybourané dveře, vybourané ty příčky, protože tady vlastně tadyhle nahoře bude kotel, tady bude koupelna, takhle ta část, tamhle jak je ten, takhle bude příčka, tady bude taková malá kuchyňka na potřebu té kanceláře. Tady záchod vlastně nový bude, tady dál je teďka tato poslední místnost, tady byl dřív ten kotel a to vedení, to je všechno pryč. Tohle je taky pryč, ty dřeva, tady natahaný topení nové, tady elektrika ještě není, tady se bude dělat. Tady se to bude, tady se to vlastně zbourá ta bývalá kuchyň, tady bude nějaký ještě jedno umyvadlo navíc. A tak no, takže vidíte, že se morduje, spravuje, bourá, tady dřív vedlo topení u toho terasa, takže to bude muset se vyspravit, jít to pryč. A tvoříme, jak to jde. Zkusím vám to poslat, abyste měli představu, co a jak se tady děje. Tak zatím nashledanou.